Právě sledujete středočeské noviny, které vám přiblíží dění v kraji. Dnešním vydáním vás provedu já, tedy Michaela Dragounová. Středočeský kraj má v některých lokalitách problém s umístěním žáků na střední školu. Někdy je problémem nedostatečná kapacita a jinde vysoký zájem o daný obor. Právě letní prázdniny jsou nejideálnějším obdobím, kdy je možné přistavovat či jinak upravovat budovy pro navýšení kapacity škol. A tak se naše kamera vydala do Mladé Boleslavy, kde stavební práce jedou na plné obrátky. Dětí je moc a školy pro ně ve Středočeském kraji nestačí. To je dlouhodobý problém, který nyní Středočeský kraj řeší. Způsobů, jak kapacitu škol navýšit, je hned několik. My modernizujeme oborovou strukturu, to znamená utlujeme obory, o které není zájem, ve prospěch těch, o které je zájem a jsou perspektivní z pohledu trhu práce. A dále to jsou jednoduché přestavby, vestavby, půdní vestavby a plánujeme i nové školy. S úderem letních prázdnin začaly stavební práce na několika školách. Jedna z nich je i střední a vyšší odborná škola zdravotnická v Mladé Boleslavi. Máme obrovský převis žáků, kteří mají zájem se na naší škole vzdělávat a připravovat se na budoucí nelékařská povolání, obor praktická sestra a zdravotnické lyceum. Abychom je měli kde vzdělávat, museli jsme přistoupit k tomu, že jsme předělali pokoje domova mládeže na učebny. Nově vzniknou 3 velké učebny. Původní kapacita školy byla 400 žáků a nyní je 460. Pokoje domova mládeže, které byly ve stejné budově, byly plně obsazeny a tak budou žáci od září bydlet v jiném domově mládeže, který je také v Mladé Boleslavi. Středočeský kraj, zřizovatel, poskytl dotaci na přestavbu školy, na úpravu těch nových učeben a vychází to zhruba 3,5 milionu na tu stavební část plus ještě zhruba 500 tisíc na tu část vybavení majetku. Středočeský kraj má v plánu pomoci i dalším školám, obzvláště v lokalitách, které jsou v těsné blízkosti našeho hlavního města. V současné době máme zhruba 1700 volných míst. Bohužel máme v místech, kde není taková poptávka. Problém je v bezprostřední blízkosti Prahy a zároveň na Mělnicku, Kladensku, částečně Mladá Boleslav a Kolín. V přípravách jsou i stavební práce na gymnáziích Hostivice, Říčany a Beroun nebo nová výstavba v Černošicích a Jesenici. Pro televizi Praha Monika Rusová. V kolínské nemocnici odstartovala rekonstrukce pavilonu E, kde sídlila oční klinika. Ta je teď rozmístěná na několika místech nemocnice. Předpokládaná investice, včetně technologie, je 146,5 milionu korun. V kolínské nemocnici začala oprava pavilonu E, kde se nachází oční oddělení. Modernizace budovy, která byla postavená před druhou světovou válkou, teď potrvá zhruba rok. Ten pavilon bude nový úplně celý. Je postavený v roce 1933, to znamená, že je 90 let starý, čili je naprosto neodpovídající standardům a hygienickým podmínkám dnešní doby. Budova pavilonu prošla opravou naposledy před 50 lety. Rozsáhlá rekonstrukce by teď měla přispět také k modernizaci oční kliniky. Ten obor očního lékařství se od té doby dramaticky vyvinul. To bude rozšíření toho oboru, budeme mít 2 operační sály moderně vybavené, takže víc možností operací. Předpokládaná investice, včetně technologie, je 146,5 milionu korun. Z toho 128,5 milionu uhradí Středočeský kraj z úvěru Evropské investiční banky. Přičemž 100 milionů korun je stavební část a těch zbývajících 30 až 40 je vlastně na vybavení. Financováno je to z dotace Středočeského kraje z úvěru Evropské investiční banky, takže kraj si půjčoval peníze na tuto akci, víceméně na více akcí ve zdravotnictví a já jsem rád, že pokračujeme modernizací objektů středočeských nemocnic. Oční oddělení bude po dobu oprav dočasně poskytovat péči na jiných místech. Dětská ambulance je přemístěna na polikliniku, další poradny v pavilonu R, v prostorách, kde se nacházela magnetická rezonance. Oční operace pak budou zdravotníci zhruba rok provádět na pracovišti v Kutné Hoře. Kristýna Svobodová, televize Praha. Středočeská vědecká knihovna v Kladně má od ledna letošního roku nového ředitele. Z výběrového řízení tehdy vzešel vítězně Roman Hájek, který předtím dlouhá léta působil v prostředí marketingu. V rámci svého úřadování má ředitel velké plány, přičemž některé se mu už podařilo zrealizovat.
Roman Hájek je muž, který se nebojí profesních výzev a proto po letech strávených v prostředí marketingu přijal nabídku zúčastnit se výběrového řízení na nového ředitele Středočeské vědecké knihovny v Kladně. Se svou vizí během pohovoru uspěl a od ledna tohoto roku se stal šéfem této významné krajské instituce, se kterou má velké plány. My budeme potřebovat ten areál knihovny modernizovat, posunout ji tak, abychom byli schopni nabízet skutečně jako moderní knihovnické služby, abychom tu knihovnu proměnili i nějaké jako místo setkávání s komunitní funkcí, abychom sem dostali funkci třeba pro kulturní a kreativní průmysl. Knihovna má zároveň nově dokončený centrální depozitář a prostor je třeba upravit tak, aby do nich mohla také veřejnost. Dalšími důležitými tématy jsou digitalizace knihovního fondu a také půjčování audioknih. My máme už poměrně dlouhou dobu digitalizační pracoviště, čili digitalizujeme fond. V současné době pracujeme na tom, abychom byli schopni ho také zpřístupnit. Moderní formou potřebujeme trošičku zlepšit IT infrastrukturu. A druhá věc, půjčování audioknih, to je vlastně úplně nová služba, kterou nabízejí české knihovny. Začala s tím knihovna v Českých Budějovicích a my bychom se rádi na podzim přidali. Nový ředitel během půl roku, co svou funkci vykonává, rozhodně nezahálel a některé ze svých plánů už stihl dotáhnout do zdárného konce, nebo je alespoň začít. Jde například o přípravy k zahájení přeměny studovny na multifunkční prostor pro konání akcí. K tomu by mělo dojít už v příštím roce. Nový je i výdejní automat na knihy. Což je z mého pohledu opět jedna jako ze zajímavých služeb pro návštěvníky knihovny, protože umožňuje vyzvednout si knihy kdykoliv během dne 24/7, čili uživatelé si mohou objednat tu knížku na internetu, říct si, že si ji chtějí vyzvednout v tom boxu a kdykoliv chtějí, tak si vlastně na základě čtenářského průkazu půjčí. Nabízí se logicky otázka, zda s přístupem moderních technologií a digitalizace vůbec bude nadále knihovna potřebovat knihovníky. Toho se ale nový ředitel neobává. Moderní technologie by naopak zaměstnancům knihovny měly pomáhat a umožnit jim více se věnovat čtenářům. Čím méně času musí ty knihovníci věnovat tomu, že hledají knihy a nějakým způsobem s nimi manipulují, tak tím více času ho můžou věnovat těm uživatelům. A naopak to, co bychom do budoucna chtěli, je mnohem jako užší kontakt s těmi návštěvníky knihovny, rozšíření akcí. Akcí má konec konců knihovna v plánu celou řadu. Na jaře například spustila cyklus setkávání se spisovateli. Do Kladna už zavítala například Alena Monštajnová, Bianka Bilová a na podzim má dorazit i nositelka státní ceny za literaturu Kateřina Tučková. Na začátku září pak v knihovně proběhne Slam Poetry Show a aktuálně také běží literární soutěž, kterou naleznete na stránkách Středočeské vědecké knihovny v Kladně. Ondřej Švec, Televize Praha. Vítězem krajského kola soutěže Vesnice roku 2023 se stala obec Ledčice na Mělnicku. Slavnostní předávání cen s doprovodným programem se uskutečnilo poslední červencovou sobotu a naše kamera u toho nemohla chybět. Obec Ledčice na Mělnicku ve Středočeském kraji už nikdy nebude obcí jako dřív. Zvítězila totiž ve Středočeském kole soutěže Vesnice roku, kde porazila dalších 14 obcí, které se do 27. ročníku přihlásily. Získává obec Ledčice a cenu přichází převzít starostka Kamila Hlasová. Na té vesnici a ve Středočeském kraji je zejména důležitá péče o krajinu, protože to je to lákadlo, které sem Středočechy láká. A důležité i ve Středočeském kraji je takzvaná role zřizovatele, aby dobře nabízeli obce místa v mateřských školách a v základních školách. Takže toto multikriteriální hodnocení teda v tom Ledčice vyhráli ve Středočeském kraji. Ledčice zaujaly komisi svou komplexností v rozvoji, zároveň žijí aktivním a bohatým sportovním, kulturním a společenským životem. Máme zrevitalizovanou zeleň, zrevitalizované rybníky, máme zrekonstruovanou navýšenou kapacitu základní a mateřské školy, zasíťovali jsme některé pozemky stavební, fungují nám tu spolky, připravujeme dům pro seniory, zatím hledáme teda finance, projekt máme hotový a teďko nově jsme zrekonstruovali i školní hřiště před školou. Při slavnostním vyhlašování na hřišti v Ledčicích komise udělovala nejrůznější ocenění, včetně takzvaných stuh. Ta mohla být modrá, bílá, oranžová, zelená nebo zlatá a tu dostala právě obec Ledčice jakožto vesnice roku. Se zlatou stuhou je spojena i finanční odměna od Středočeského kraje ve výši 1 000 000 korun a v Ledčicích už teď vědí, na co peníze využijí. Představa by byla, protože samozřejmě je to milion pro všechny Ledčičáky, takže bychom to chtěli dát na kulturní sál.
na naši Lečickou stodolu. Pravděpodobně musíme si ještě sednout zastupitele, aby to bylo pro všechny lidi a nedali jsme to jenom jednomu spolku. Předávání ocenění pojala obec Lečice velkolepě, nechyběl kulturní a hudební program a návštěvníky rovněž potěšil i bohatý výběr jídla a pití. Pravou venkovskou atmosféru si ostatně užili i samotní zástupci Středočeského kraje. Je to výborné, já jsem na takové akci poprvé a překvapuje mě, kolik lidí to přitáhne. Jsou tady vlastně vesnice nebo zástupci těch obcí z celého kraje, aby si převzali cenu, takže určitě je to něco, co má smysl, minimálně ten společenský, ale i ten motivační. Lečice ukázaly, že dlouhodobé úsilí se jednoznačně vyplatí a přináší své ovoce. Obec zároveň rozhodně neusíná na Vavřínech a chce se nadále rozvíjet. A aby toho nebylo málo, tak už napjatě vyhlíží celostátní kolo, kam Lečice jakožto vítěz Středočeského kraje postoupili a které zároveň určí definitivního republikového vítěze vesnice roku. Celostátní kolo se uskuteční v týdnu na přelomu srpna a září. Vítěz a nositel titulu vesnice roku 2023 bude vyhlášen 16. září na jarmarku venkova v Luhačovicích. Držme proto Lečičákům palce. Ondřej Švec, Televize Praha. Středočeské noviny končí. Loučíme se s vámi a příště opět na viděnou.